Dobrý den, dámy a pánové, vítáme vás zpět u vaření šejků. S Alčou a Kyťou, tak? Alčou nás co budeme dneska dělat? Banán shake. Tak, je banán. Banán. Tak soustředějte si to, mám jít mi tady na dítě. Rozmočkám s cukrem. Jo. Tak. Máme si oplátit. Kolik lžiček? 3 lžičky cukru. Takže 2 lžičky. Tak. Polívku. Tak polívku. Tak. Já bych to spíš předmočila. Z 2 banánů. Uděláme různě, no. A my tak uděláme různě. Vlastně ještě. Nožky. Když musíme mít něco. Mačkala až snídě. Teď dáme to. Tak bych dala jeden banán, tak bych dala cože? To bude stejný. Zatím dáme 100. Ne, zatím dáme 300. Ne, 100 bude bych dala 200. Tak zatím dáme 100. A nějaký můžu dát. Stačí. Zatím 200 Mika. Já to vařím asi budu. Tak. Zatím. Tak. Ženu měsíc. Ženu zapíš. Já jsem vsadím. Nejsi to na nejmenší, jo? Spíš nejmíň to mačky, jo?
Nice. Malinko, vydlužit. Ne celou. No tak. No. A já mezi tím připravím skleničky. Vezmu dvě skleničky. Tak, a na stranách tady hranát. To trochu namočíme. Ano, a potom to obalíme v cukru. Namočíme v cukru. Tak, dáme tady žlutíci. Tady je klavěčku. Tak, a teď si vezmeme brčka. Červenou, jak chcete. Tak. Teď si vezmete banán. Já vám nezvím. Jo, naříznete to malinko a dáte na sklenici. No, to tak do celý půlky. Ano. Takhle, vezmeme praska. Máš? Můžeš ukázat? Tak. Takhle. A teď si vezmeme tady paní. Jestli to není sbíračka, jenom si zabíjou koštěry. No, jenom na plece. Tak. Teď nabereme tak. Vydáme tak. Jdeme tomu 4litrovou skleničku a dáme to tak do 3/4 skleničky. Což bude nějak tak. Já nevím, já to nevím. Dáme tak zhruba 2,5 klavěč. Tak, ještě jednu. A podle toho, kolik zbyde, dáme do těch skleniček krutý prask. Já mezi tím připravím tady deštníček. Takhle. Musíme sundat tuhletu, takhle byla tady, tak jsme ji museli sundat. Ano, tím takhle sem hodím do koše. Ale nesundávejte tyhle ty spodní. Ty totiž potřebujeme. Ano, mě taky dostávají díky. Až potom nastavujete. Má to vypadat takhle. Modré do modré. A říká se tomu ve koktejlu. Co si to věcama? Tak, podle toho, kolik nám zbyde, tak si dejte do nějaký whisky, skleničky, nebo do další